aeroplánů a raket. Do cesty vstoupil super. Konečně se do kafe vrátilo tyhle zpátky, takže tyhle, potkal jsem tady kámoše. Přišel na nás, je vidět, že na Pouštět chodí hodně lidí, ale... A já bych chtěl říct, že Pouštět už nejsou to, co bývaly. Už jako nejsou nejmladší, ale když jsme hráli my jako s Leprama, tak jako to nebylo špatný, bylo tam hodně lidí a jo, tak jako přijdu klukům, aby tam taky měli tolik lidí jako my, no, ať si to užijou. No hlavně Rock Cafe, že se nám vrátilo zpátky, tyhle. Bez Rock Cafe by tyhle, by tenhle večírek byl někdy úplně jinde. Takže Rock Cafe, fungo a to chodí dobře. Naše kapela je spjatá s Rock Cafem neuvěřitelným způsobem, téměř nejvíc jako jak jenom lze být jako spjatou kapela versus nějaký místo, prostor nebo událost. Já myslím, že lidi, co aspoň trochu vědí něco o naší kapele, tak ví, že Rock Cafe bylo v podstatě prvním místem, kde jsme se vůbec objevili jako v Praze. To už je taky dobrých třeba 6-7 let a takovou krásnou výjimečností je, že jakmile máme hrát v Praze, tak se snažíme vždycky o to, aby to bylo pouze v Rock Cafe. Takže třeba teďka mám pocit, že to byly 2 roky, kdy to tady celý téměř stálo. Jsme neskutečným způsobem trpěli a hledali jsme různé alternativy a nikdy jsme se necítili tak dobře jako v Rock Cafe. Já jsem hrozně rád, že tady mohu sedět a slibuju si, jak usedím, že to není naposledy, co jsem tady, že sem budu chodit, protože Rock Cafe představuje zábavu a program pro věkovou skupinu, ke které sice už nepatří, ale se kterou se cítím hrozně dobře. Udělám všechno pro to, aby tak, jak se mě tady dobře sedí, se sedělo v těch dalších letech i všem ostatním. Já bych chtěl klubu Rock Cafe popřát hodně štěstí a úspěchů do jeho fungování. Já sám se cítím pořád mlad, pubertu mám těsně za sebou, takže určitě sem občas zajdu a samozřejmě jako starosta Prahy 1, která tento objekt vlastní a financovala, tak mě bude zajímat, jak to tady bude dál fungovat a držím vám palce a doufám, že se Rock Cafe stane součástí kultury Prahy 1. Tak já Rock Cafe přeju minimálně stejný zájem ze strany návštěvníků, ale i samozřejmě kapel a médií jako doteď, naopak, ať se to jenom stupňuje a hlavně už žádnej takovýhle průšvih, který se stal. Tak důvody jsou dva, i když byl uváděný vždycky jeden a byl uváděný hluk, ale my už víme po těch 2 letech těch strastí, že dalším a možná hlavním důvodem bylo, že někdo chtěl Rock Cafe si vzít pro sebe. To byla strastiplná cesta, kdy prostě 2 roky byl zavřený hudební sál. Bylo to velmi náročný, v Rock Cafe byl vlastně celou dobu hluk, prostě teda stavebních strojů, že jo, prach, prostě nedalo se tady moc existovat. Přesto jsme teda tady udržovali celý 2 roky vlastně nějaký život, a to zejména tady v tom divadelním sále, kde se nám podařilo rozjet třeba tu sexy divadlo víc. No, bylo to utrpení teda veliký, ale prostě po 2 letech teďka konečně člověk už zapomíná na to špatný a vzpomíná už jenom na to dobrý. Tak dnešní akce si myslím, že probíhá k naší spokojenosti. Lidí přišlo mraky, že jo, je tady prostě úplně narvaný klub. Pozvání, my jsme pozvali, z těch politiků jsme pozvali jenom 2, v zásadě starostu Prahy 1 a primátora, přišli oba dva velmi pěkně promluvili, podpořili Rock Cafe. Myslím si, že po
velkým potleskům, který měli v sále, takže se z nich stali doživotní fanoušci Rock Cafe, takže to si myslím, že to si myslím, že bylo prostě určitě velmi dobrý. No. No tak do budoucna teďka jenom podepsat prodloužení smlouvy, no a pak už se tady věnovat prostě další činnosti, ať už divadla, hudby a tak dále. Já bych chtěla hlavně ještě za celý Rock Cafe poděkovat jednou vám všem, kdo se celý ty dva roky podílíte na podpoře Rock Cafe, ať už tím, že jste se účastnili happeningu, různých záchranných akcí na Facebooku, všem možně na internetu, kdo jste podepsali petici a kdo jste sem prostě celý ty dva roky chodili a drželi jste nás nad vodou a dáváte nám pozitivní energii. Ještě jeden speciální dík patří Kubovi Macoškovi, který inicioval právě všechny podpůrné akce na záchranu Rock Cafe a který společně s námi oslavil 21. narozeniny, a to včera. Kubo, takže já ti ještě jednou děkuju za celý Rock Cafe a přeju ti všechno nejlepší.